takže Nemám rád, když se nějaké video jmenuje ve stylu končím. Proto mě mrzí, že vydávám podobné video, ale já vám tak úplně nelžu. Nemám rád informační videa, protože jsou nudná, takže to zkrátím. Došlo mi, že mi natáčení her celkově moc nejde, a to pak není dobrý jak pro mě, tak pro vás. Natáčet videa mě opravdu baví a chtěl bych, aby to opravdu bavilo i vás. Takže jsem se rozhodl jít na to úplně jinak. Abych začal s úplně novou stránkou a nemusel nic gumovat, založil jsem si nový kanál. Tenhle rozhodně nesmažu a možná sem i občas něco málo přidám, ale nepočítejte s tím. Rozhodl jsem se pro vlogy, natáčet kamerou a ne programem. Snad do toho dám více sebe a vás to bude i více bavit. Odkaz na kanál je v popisku videa a za každého, kdo se tam alespoň podívá, budu opravdu moc rád. Pro ty z vás, kteří to dokoukali až sem, ale na nový kanál se buď to nepodívají, nebo mi tam nedají odběr, mám zprávu. Takové rozloučení. Jen poděkování, že jste to se mnou vydrželi takovou dobu a že mi to dalo opravdu hodně. Jsem za to opravdu rád. Zvlášť za lidi, co jsou u mě už od doby, co jsem byl malý dítě s lagama, co za nic nestálo. To je vážně všechno. Takže sluníčko dělá, snad se uvidíme na novém kanále. Pá pá. Sluníčko dělá pá pá. Mně nezbývá, než říct, sluníčko dělá pá pá. Pá pá. Sluníčko dělá pá pá. Čau děti. Pá pá. A mně nezbývá, než říct, sluníčko dělá pá pá. Sluníčko, nebo chcete-li tornádo, dělá pá pá. Já si s váma loučím a nezbývá mi než říct sluníčko. Pá pá. Pá pá. My jsme vyhráli? Ne, prohráli. No tak aspoň víte, jak to skončilo. Čau.